Tak. Nás teď čeká něco obdobného, co jsme dělali v hodině pro funkci sinus a kosinus, ale budeme se věnovat geometrii obecného úhlu z hlediska funkcí tangens a kotangens. Na začátku drobek opakování, klasika, jednotková kružnice, první, druhý, třetí, čtvrtý kvadrant, na ose x se zobrazuje kosinus úhlu, na ose y sinus daného úhlu. Sinus je definovaný tedy jako y-ová souřadnice bodu na jednotkové kružnici, kosinus úhlu je definovaný jako x-ová souřadnice bodu na jednotkové kružnici, přičemž tím bodem rozumíme, tady máme takhle nějaký úhel alfa a ten bod, o jehož souřadnice se jedná, je bod, který mi na té jednotkové kružnici vezme to rameno. Vzhledem k tomu, že pracujeme s osami v soustavě souřadnic, tak zároveň vidíte, že v prvním kvadrantu je sinus i kosinus kladný, ve druhém je sinus kladný, ale kosinus je záporný, ve třetím kvadrantu jsou obě tyto funkce záporné a ve čtvrtém kvadrantu je sinus záporný a kosinus kladný. Odvodili jsme si v hodině hodnoty funkcí sinus a kosinus pro některé konkrétní velikosti úhlů. A teď se tedy podíváme na ten tangens a kotangens. Podstatný je, že tangens je definovaný jako sinus lomeno kosinus, zatímco kotangens úhlu je definovaný jako kosinus toho úhlu lomeno sinem úhlu. Zároveň z toho plyne, že tangens se rovná 1 lomeno kotangens úhlu, případně, že kotangens úhlu alfa je 1 lomeno tangens alfa, nebo kdo by taky chtěl, takže tangens krát kotangens se rovná 1. Tak. Díky tomu, jak jsou ty dvě funkce nadefinované, tak si můžeme vyvodit, jak to bude vypadat se znaménky v jednotlivých kvadrantech. Aby byl tangens úhlu kladný, tak musí být sinus i kosinus, buď to oba plus, nebo oba minus. Takže v prvním kvadrantu plus lomeno plus, tangens je kladný a kotangens je také kladný. Ve druhém kvadrantu má sinus a kosinus rozdílné znaménko a pak ten podíl bude záporný jak u funkce tangens, tak u funkce kotangens. Ve třetím kvadrantu mají jak sinus, tak kosinus stejné znaménko, byť záporné, a podíl je pak v obou případech plusový. A ve čtvrtém kvadrantu je sinus záporný, kosinus kladný, takže tangens je záporný a kotangens také záporný. Takže se nám tady doplnili další řádky pro tu tabulku. Zároveň si díky těmhletěm definicím můžeme doplnit i hodnoty pro příslušné velikosti těch úhlů. Tak začneme tam, kde to máme nejjednodušší. Jestliže pi lomeno 4 tangens je sinus lomeno kosinus a kotangens je kosinus lomeno sinus a máme úhel 1/4 pi, kde kosinus i sinus mají stejnou hodnotu, tak ten podíl v obou případech se bude rovnat 1. Teď se podíváme na ty sloupce, kde buď to sinus nebo kosinus je nulový. Tím, že je definovaná ta funkce ve tvaru zlomku, tak vy víte, že vyjmenovatel nesmí být nula. Takže jestliže máme tangens jako sinus lomeno kosinus 0 lomeno 0, 0 lomeno 1 vyjde 0. Ale naopak 1 lomeno 0 nelze. Kotangens pro 0 stupňů nebo 0 radiánů není definovaný. Máme-li úhel pi půl, sinus lomeno kosínem 1 lomeno 0 nelze. Kosinus lomeno sinem 0 lomeno 1 je 0. Tady pro změnu v pi půl není definovaný tangens. Vezmeme úhel roven pi, tangens 0 lomeno minus 1 je 0, naopak 0 vyjmenovateli nelze.
Máme-li 3 pi půl, tangens minus 1 lomeno 0 nejde, 0 lomeno minus 1 je 0. A úhel 2 pi opět 0 a nelze. Takže v těch násobcích pi půl někdy tangens je definovaný a někdy není. A definovaný je tam, kde ve jmenovateli kosinus není nulový. Jo, tam pak máme tangens nadefinován. Totéž platí pro funkci kotangens. Tyhle ty obě dvě tabulky najdete v matematicko-fyzikálních a chemických tabulkách na straně 42. Měli byste si to založit a měli byste si je teď otevřít, protože další příklady mám na jiný tabuli a budete tam potřebovat tohleto vidět. Takže si je najděte a otevřete. Tak, podíváme se na to, jak tedy pracovat a jak pro ty některé konkrétní hodnoty úhlů určovat kosinus a sinus, respektive tangens a kotangens. Tak se podíváme na sinus 3 pi čtvrt. Vždycky nás zajímá znaménko té geometrické funkce a pak ta hodnota. Hodnota bez znamínka vždycky odpovídá tomu, co tam máte u té funkce u čtvrtin, u třetin, u šestin a podobně. Sinus 3 pi čtvrt. 3 čtvrtiny pi jsou úhel ve druhém kvadrantu. Ve druhém kvadrantu je sinus kladný. A 3 pi čtvrt pro čtvrtinu pi máme stejnou hodnotu. Pro 3 pi čtvrt máme stejnou hodnotu jako pro pi čtvrt, což je odmocněna ze 2 lomeno 2. Kosinus 2 pi třetin. 2 třetiny pi opět druhý kvadrant, ale kosinus ve druhém kvadrantu je záporný. A hodnota pro třetiny pi je 1/2. Sinus 5 šestin pi. Tak jsme zase. 5 šestin ve druhém kvadrantu. Sinus je tam kladný, to znamínko plus bych ani psát nemusela. A hodnota sinu je plus 1/2. Počkáme. Kosinus 5 šestin pi. Kosinus 5 šestin pi, to znamená zase tady máme 5 šestin, kosinus 5 šestin pi, druhý kvadrant, tím pádem záporný kosinus a kosinus 5 šestin je stejný jako kosinus pro 1 šestinu pi, což je odmocněna ze 3 lomeno 2. Sinus minus 3 pi čtvrt. Potřebujeme kladný úhel. Takže máme sinus kladné hodnoty. 3 čtvrtě pi po směru hodinových ručiček znamená 5 čtvrtin pi v kladném smyslu. 5 pi čtvrt je ve třetím kvadrantu, tam je sinus záporný, ale ta odmocněna ze 2 lomeno 2 tam zůstane stejná. Totéž tadyhle máme zase záporný úhel minus 4 třetiny pi. Minus 4 třetiny pi v záporném smyslu znamená 2 třetiny pi v kladném smyslu a to je kosinus. Je tady záporný a je to minus 1/2. Takže máte práci ze síny a kosíny a jenom s tou tabulkou. Vrátíme se zpátky. Protože jsme si nedoplnili pro tangens a kotangens tadyhle ty dva sloupečky pro šestiny a třetiny. Takže tangens je definovaný jako sinus lomeno kosínem. Kotangens jako kosinus lomeno sinem. To znamená 1/2 lomeno odmocněna ze 3 lomeno 2.
To máme 1/2 × 2/(odmocnina) ze 3. Tady ty dvojky se zkrátí. Odmocnina ze 3. 1/(odmocnina ze 3). A protože bychom neměli nechávat odmocniny ve jmenovateli, tak po usměrnění vám vyjde odmocnina ze 3/3. Odmocnina ze 3/3. Kotangens je 1/tangens, tam to máme naopak, takže 1/(odmocnina ze 3). A pro pí třetin se nám ty hodnoty prohodí. Takže tady je odmocněna ze 3 a tady odmocněna ze 3/3. Zase, máte to v té tabulce doplněný. Vrátíme se na tu druhou stranu. A máme tady tangens 3π². Teď je to s těma znamínkama trochu jinak. Bacha. Tangens je kladný v prvním a třetím kvadrantu, kotangens je kladný kotangens taky v prvním a ve třetím. Zatímco ve druhém a ve čtvrtém jsou obě ty funkce záporné. 3/4 pi, druhý kvadrant, mínus. A jsou to 1/4 pi, hodnoty sinus, kosinus byly stejné, výsledek je -1. Kotangens, 2/3 pi, tak zase 2/3 pi druhý kvadrant, znamínko mínus, a hodnota, kterou jsme tam měli u třetin, byla odmocněna ze 3/3. Tangens 5π6. 5/6 pi, opět druhý kvadrant, tangens je tam záporný. A těch 5/6, kdybyste se potřebovali podívat, tak máme tangens 6π odmocněna ze 3/3. Ještě kousek. -(odmocněna ze 3/3). Kotangens 7π². 7π², čtvrtý kvadrant, kotangens ve čtvrtém kvadrantu záporný, 1/4 - -1. Tangens 11π6, 11π6 zase čtvrtý kvadrant, takže tangens tam bude záporný a je to -(odmocněna ze 3/3). Kotangens 7π6, zase 7π6, máme třetí kvadrant, ve třetím kvadrantu je kotangens kladný. A je to odmocněna ze 3. A tangens 2π3 ve druhém kvadrantu, tangens ve druhém kvadrantu záporný. A 2/3. Pro tangens máme odmocněnu ze 3. Tak, mrknu. Jo. Tak, velkým problémem může být určení si toho kvadrantu. Doporučovala bych, když vám to vůbec nepůjde, tak si ho ten úhel převeďte na stupně. Ale může to být zdlouhavé. Proto je vhodný stále mít před očima tu jednotkovou kružnici. A uvědomovat si, že tohle je úhel pí, kdežto plný úhel je plný, jsou 2π, plný úhel. Takže protože v pí mám, dejme tomu, 3/3, tak plný úhel je 6/3 pí. Plný úhel je 12/6 pí. Plný úhel
jsou 4 poloviny pí. 3 pí půl máme tady. Plný úhel je 8 čtvrtin pí. Tohle je potřeba si uvědomovat. Pak si uvědomíte, který počet jakých částí je ve kterém kvadrantu. Ale chce to cvik a chce to nebát se toho. Ze začátku to trvá díl, ale pokud si na to zvyknete, tak budete mít velkou výhodu do budoucna.